Do kin míří dokumentární snímek Pravda se pořád vyplatí, pojednávající o životě, vzestupech a pádech jedné z nejslavnějších osobností českého sportu posledních dekád. Biatlonistce Gabriele Soukalové. A právě ta je dnes hostem u nás ve studiu Blesku. Gábino, dobrý den a děkuji, že jste přišla. Dobrý den, děkuji za pozvání. No tak Pravda se pořád vyplatí, už jenom ten název toho snímku. Já vím, že vy jste nedávno před 6 lety napsala poměrně upřímnou a otevřenou knižní zpověď. Mm-hmm. Tehdy se to jmenovalo Jiná Gabriela Koukalová, tehdy ještě. Mm-hmm. Měla jste tehdy pocit, že se ta pravda vyplatila, kterou jste tam poodhalila nebo odhalila? Přiznám se, že jsem se dostala do několika momentů, kdy jsem o tom začala pochybovat. A právě tím, že s odstupem času mě to přivedlo vlastně spíš na tu myšlenku, že bylo správný, co jsem udělala. Protože jsem vlastně sama vůči sobě byla v tom postoji čistá, upřímná, tak myslím si, že je to jeden z důvodů, proč právě i ten náš chystaný snímek má tenhle název, protože si stojím za tím, že pravda se pořád vyplatí. Hmm. Ta myšlenka na ten film vznikla z vaší hlavy? Nebo s tím za vámi přišel Petr Větrovský? To byla souhra několika okolností. Vlastně já se znám s jedním jeho kamarádem, se kterým jsem kdysi spolupracovala. V rámci práce jsme se často setkávali a my jsme se jednou pustili do takového jako hlubšího rozhovoru a bavili jsme se o životě. A právě on mi říkal, že můj příběh životní je velmi zajímavý. A říkal, tyjo, to bych normálně mohl z legrace, jako, nebo to bych mohl nabídnout vlastně Petrovi Větrovskému, kterýho já jsem v té době kdysi potkala jednou na nějaký akci, takže jako nevěděla jsem v první chvíli, o koho jde. A vlastně asi za několik dní mi volal, že se s ním spojil telefonicky a že by měl Petr zájem se mnou sejít. A na základě toho já jsem za ním potom jela vlastně do obořiště, k Příbrami a tam jsme vlastně se bavili jako na ty podobné témata. A já jsem pořád jako ale neměla jasno, jestli to vlastně chci dělat, protože jsem si říkala, že nebyla jsem si tím úplně tak jistá, ale čekala jsem, jak to na mě zapůsobí na místě, jestli ten člověk pro mě bude důvěryhodnej. Hodně si lidi mapuju a snažím se si je držet jako většinou dál od sebe. Ale u něj jsem cítila takovou příjemnou energii. Prostě mi ten člověk byl jakoby něčím sympatický. A tak jsem si říkala, že to vlastně není tak špatný nápad, že by člověk měl dát na své pocity a intuice mi říkala samý dobrý věci. Takže jsem se rozhodla, že s ním do toho půjdu a byla jsem ráda, že i on se mi za pár dní ozval, že o tom přemýšleli a že by do toho rádi šli. Jste v tom filmu stejně upřímná a otevřená, jako jste byla v té knížce? Jako, já si myslím, že jsem upřímná, otevřená jako celoživotně, že to mám tak nějak jako daný, možná tou povahou nebo tím, jak mě formovaly všechny ty věci, kterými jsem se v životě prošla. A myslím si, že když se poohlídnu zpátky o těch 6 let, tak vlastně tam jsem pochopila, jak obrovskou roli hrajou média tady, jako na média, jako vlastně takovej, jak to říct, kreativec pro ty názory ostatních lidí, jak moc to vlastně formuje ty názory. Protože já jsem zatím od lidí, kteří si tu knihu četli, nedostala jedinou negativní reakci. Vlastně mě jako každý třeba z mýho blízkého okolí, tak mi všichni říkali, že tam čekali, kdy tam vlastně přijde nějaký bizár nebo něco jako něco vlastně tak šíleného, co se dočetli v těch článcích nebo viděli v titulcích. A nikdo vlastně s ničím nepřišel, takže já jsem v té chvíli pochopila, jak je snadný jako spadnout do nějakého kolotoče, něčeho, co vlastně vytváří nějakou bublinu kolem věci, která vlastně není třeba ve finále jako až taková, jak si ty lidi potom jako myslí. A nebojíte se, že se to může stát s tím filmem znova? Já se jako vlastně nebojím vůbec. Abych řekla pravdu, tak strach není ve vašem slovníčku. Ne, já jsem se už dostala po těch letech do takového asi stavu, že mě vlastně se nedotýkají názory ostatních lidí. Já si říkám, že prostě jsem nějaká, přijímám se všema chybama a se všem, co ke mně patří. A vlastně to, jestli někdo bude mít jakýkoliv názor, tak mě to neovlivní v těch věcech, které dělám. To znamená, že když se jdu za něčím, čemu věřím, tak to kvůli nikomu jako nepřestanu dělat.
prostě tohle už mám nějakou asi bariéru i po těch zkušenostech a myslím si, že je to skvělý. Já když jsem si pročítal komentáře na jednom knižním webu hodnocení čtenářů, tak tu knižku máte pravdu, že vesměs schválili, ale psali tam, a mluvím o 6 let staré knižce, že je vidět, že témata, která tam zpracováváte, že jsou ve vás stále živá a proto jsou podbarvená tou bezprostřední emocí. Mm-hmm. Máte pocit, že za těch 6 let už ten odstup, o kterém jste už mluvila, že jste ho získala, že už je takový, že se na ty věci ještě koukáte třeba trošku jinak než před 6 lety? Jedna z věcí je, že já vlastně už ani popravdě nevím upřímně, co tam jako je do detailu. To bylo takové množství informací, že jako nejsem schopná to teďka tady jako z fleku vám všechno vyjmenovat, ale je fakt, že i mozek funguje v tomhle směru, řekla bych, moudře, protože záměrně, nebo v mém případě to tak funguje, vytěsňuje ty věci, na který bych jako tehdy nejradši zapomněla a spíš se dostávají do popředí už takové ty myšlenky na ty hezké věci. A tak to bych řekla, že je vlastně jako fajn, ale rozhodně jsou tam věci, třeba já nevím, ten vztah k rodičům, který bych dneska jako viděla už jinak i z pozice toho, že mám malou dceru a myslím si, že já jsem jim dlouho nemohla odpustit, že mě vlastně nutili do věcí, které mě vůbec nebavily. Že jsem musela chodit na ty tréninky od 2 let, jsem vlastně jako tvrdě dřela, abych se někam dostala. Ale ve sportu, který jsem si nevybrala, vždycky mě bavily víc kolektivní sporty nebo něco, kde můžu sdílet tu radost s těmi ostatními v tom týmu. A tak jsem nechtěla dělat individuální sport, jako vlastně mi to nepřišlo ničím moc lákavý a zajímavý. Ale dneska jsem ráda, že vlastně na mě byli tvrdí a že mě opravdu k tomu sportu jakoby se snažili nějakým způsobem, nechci použít žádný ošklivý slovo, prostě se snažili, abych v tom prostředí figurovala a dělali to nejlepší, co vždycky uměli a co vlastně oni v jejich očích považovali za to nejlepší, co mi můžou dát. A vím, že i já jako rodič samozřejmě, i když se snažím maximálně, tak jistě přijde doba, kdy moje dcera řekne, třeba tohle se mi nelíbilo, nebo ty jsi to viděla, jako že to je pro mě dobrý, ale vlastně já jsem v té chvíli to necítila, jako nebavilo mě to, nedělala jsem to ráda. Možná, že se něco někdy takového taky stane. Takže řekla bych, že my, vzhledem k tomu, že nevíme, jak se v té situaci cítí to dítě, tak ani nemůžeme vlastně považovat i všechny naše rozhodnutí za úplně jako správný někdy. Jo, ale děláme, jako cením si na tom vždycky toho, že ten člověk dělá maximum, co dokáže. Ale chyby děláme všichni jako lidi, asi nejenom ve směru rodičovství. Každopádně s rodiči mám krásný vztah a jsem ráda, že to se mnou všechno vydrželi a zvládli a nakonec se to povedlo hezky, ta kariéra. Ono se to stává poměrně často, že rodiče svoje ambice profilují na ty děti. Víte, kde se to v rodičích zrodilo? Oni jsou ze sportovního prostředí, přiznám se, že tohle nevím, tak proč zrovna vás spali, když to tak řeknu, do toho biatlonu? Už od takhle útlého věku. No, oni ve své podstatě maminka dřív závodila, jako dělala profesionálně sport, má i olympijskou medaili vlastně, takže potom se s tatínkem vlastně vedli skupinu dětí na sportovním gymnáziu v biatlonu, dělali trenéry. Takže ono to tam tak přirozeně vyplynulo z té situace, protože naši se mi jako hodně věnovali, právě mi říkali, no, když tebe baví malovat, tebe baví zpívat, hrát na klavír a dělat kreativní věci, ale my to neumíme, my ti ani tu podporu jakoby dát v tom třeba takovou nemůžem, ale u toho sportu my jsme si jistí, že víme, jak to dělat dobře a tam prostě můžeme víceméně jako ti nejvíc být nápomocný. Takže já to chápu, že jako dneska z mýho pohledu oni jakoby na to šli čistě prakticky. Zároveň jsme taky neměli hlídání nikoho, kdo by mě jako pohlídal, když jsem byla úplně malá. Takže v té době jsem byla každý den s nima v práci a každý den z toho důvodu na tréninku a na lyžích. No. Kdyby vy sama jste si mohla zvolit, čím v životě budete, čím by to bylo?
Přiznám se, asi já nemám moc ráda otázku kdyby, protože to beru vlastně tak, že v tom životě dostávám přesně ty lekce, které mám dostat a už nejsem schopná nic z minulosti změnit, takže se tou minulostí jako takovou vlastně jako moc nezabývám. Ale vidím, že mi to jako v ničem moc nepomůže, ale každopádně asi srdcem bych tehdy šla spíš do jiných oborů, než by byl sport, jako umění. Pak jsem vlastně nastoupila i, to moc oceňuju zpětně, že jsem vlastně dostala prostor studovat na uměleckých školách. Takže v tom prostředí jsem byla fakt spokojená, šťastná a to si myslím, že toho, asi tohohle oboru bych se držela. Možná, ale nevím, nedokážu Nikdo to neví, říct. Samozřejmě. No. Já jsem někdy zachytil, že vy si i sama navrhujete tetování svoje. No, jako teď už jako žádný nepřibývají, nebo bylo období, kdy jsem vlastně se učila tetovat, takže jsem měla takový respekt z toho, než vlastně se pustím do někoho cizího, tak jsem si to potřebovala trošku vyzkoušet vlastně, abych věděla, jak se chová lidská kůže. Že většinou, když jste v tom kurzu, že jo, tak tetujete, já nevím, do pomeranče nebo do umělý kůže, ale to nikdy není takový. Takže i to jsem si jako vyzkoušela trošku aspoň okrajově. Já vidím ruce, ale kolik toho máte různě po těle, jestli se můžu zeptat? No, jako víceméně jenom ty ruce asi. Na zádech mám takovej malej symbol štěstí, takovou mandalu zajímavou, ale to je malinký a už asi žádný přidávat úplně nebudu do budoucna. Nebo člověk nikdy neví, ale není to teď vůbec věc, kterou bych nějak řešila. Povězte mi k tomu biatlonu. Už jsme nakousli, že jste to v tom dětství úplně tím srdcem necítila. Jak je možný potom, když k tomu máte od malička takovýhle vztah v tom sportu dosáhnout tak fenomenálních úspěchů, jakých jste dosáhla vy? To je dobrá otázka. Hodně lidí se mě na ní ptalo za můj život. Já si myslím, že to má více důvodů. Jeden z nich byl vlastně už možná v té výchově, protože já jsem si všimla, jako dítě jsem to viděla tak, že když jsem třeba vyhrála závod, tak mě ty rodiče úplně zbožňovali. Oni mě zbožňovali, i když jsem ho nevyhrála, ale tím, jak jsem viděla tu jejich bezprostřední radost v té chvíli, tak vlastně já jsem měla pocit, že si musím tu lásku jako zasloužit vlastně tím, že mi něco půjde, ať už to byla škola, nebo to byl ten sport právě. Takže já jsem se snažila udělat maximum, abych jako byla přijímaná, protože vlastně jsem až takovou tu hodnotu jako v sobě neviděla. A dlouho to trvalo, než jsem ji vlastně našla, nebo než jsem si uvědomila ty věci, jak jsou, a než jsem se vlastně přijala s tím vším, jaká jsem. Takže myslím si, že to byl takovej jako hon za tou láskou a za tím, že i v rodině jsme měli nastaveno, že většina nebo spousta lidí z naší rodiny jsou velmi úspěšní, ať už doktoři nebo právníci. Takže tam vlastně z pohledu mých rodičů oni měli takový ten společenský kredit splněný a jako přáli si, abych do té rodiny asi taky jako zapadala tím, že budu jednou úspěšná. A já to dneska, já se tomu hrozně směju, protože mně to přijde jako zvláštní, protože já vůbec nerozlišuju jako mezi lidma. Já jako beru všechny lidi úplně stejně a vlastně mě vůbec nezajímá, jaký má společenský status. A budu se bavit úplně stejně s člověkem, který ho potkám a pracuje někde v samoobsluze, jako s nějakým politikem nebo zpěvákem nebo doktorem. Je mi to vlastně úplně jedno, protože beru, že jsme si všichni rovni tady na tom světě. Ten biatlon vám přinesl ty úspěchy, o kterých jsem mluvil, to je několik mistrovství světa, stříbrný olympijský medaile a tak dále a tak dále. Mohl bych to jmenovávat dlouho, ale musel bych to tady číst. Tak kromě tohohle vám přinesl i řadu, já nevím, jestli to můžu říct, negativ. Vím, že jste měla psychické problémy, deprese, že jste trpěla anorexií. Jaký k tomu biatlonu máte vztah? Třeba dáváte tomu biatlonu i něco za vinu? Já nedávám vlastně nikomu nic za vinu. A beru zkrátka, jak už jsem říkala v úvodu, ten život tak, jak je. A vlastně jako jsem ráda, že vlastně, když se podívám zpátky, tak nemám k žádnému člověku jako žádnou zášť. Protože já si uvědomuju, že i ty lidi tehdy v těch situacích dělali to nejlepší, co uměli.
A právě možná i v tom prostředí my jsme nikdy nebyli tak vidět, jako jsme byli vlastně v době, kdy se nám dařilo celý té generace naší nebo mojí. Takže oni taky byli v těch situacích poprvé a vlastně dneska jako si myslím, že už by spoustu věcí udělali jinak, nebo vidím, že už fungují jinak na základě té zkušenosti, kterou měli třeba se mnou. Takže mě to vlastně těší i z toho pohledu, že když jsem vydávala tu autobiografii, tak jsem doufala, že se ty věci třeba změní, protože v té době, kdy jsem tam byla, tak jsem tomu moc nevěřila. A teď vidím, že vlastně možná nějaký vliv to opravdu mělo a jsem za to ráda, protože i ty podmínky pro ostatní závodníky se tím pádem z mýho pohledu jako zkvalitní tím, že ty lidi to ví, že jo. A už si taky dávají pozor na to, co vlastně, jaký krok třeba udělají, nebo už ty situace znají, takže nevím, co bych k tomu ještě řekla. Rozumím. Více se umlouvám. Ne, v pořádku. Teď já nechci použít slovo zášť, protože si myslím, že je to příliš silný, ale vy to k těm lidem cítíte, vy jste s tím vyrovnaná v pohodě, ale poté, co ta knížka vyšla, a teď nevím, co všechno třeba zazní v tom dokumentu, ale možná jste některé ty věci zopakovala nebo popsala stejně, tak poté, co vyšla ta knížka, tak někteří lidé se ozvali. Tady vidím nějaké vyjádření šéfa biatlonového svazu Jiřího Hamzy či někdejšího trenéra Ondřeje Rybáře. Co myslíte, že k vám cítí oni? Já si myslím, že máme hezký vztahy. Já jsem se s nima teď pár dní zpátky viděla a myslím si, že se vidíme rádi, jako že jsme v pohodě. A zároveň, když jsem jim pokládala dotaz, jestli si tu knížku aspoň přečetli, tak oba dva řekli, že ne. Takže já jako vlastně nemůžu brát úplně za relevantní jakýkoliv názor člověka, který si to nepřečet. A jako myslím, že už i mezi námi došlo k nějakému jakýmusi dialogu ohledně těchto témat. A že vlastně i oni možná právě pochopili s odstupem času, jak jsem tu situaci viděla já. Vy jste údajně chtěla, aby tito lidé vystoupili a promluvili v tom dokumentu, který jde teďka 7. března do kin. A já vím, že někteří to natáčení odmítli. Mám tady poznamenaná jména Jindřicha Šikoly nebo vaší kolegyně Veroniky Vítkové. Víte, proč odmítli? Jako důvod nevím, ale brala jsem, že vlastně v rámci fair play jim tu možnost vyjádřit se dát, protože si myslím, že pokud bych trvala jenom na tom, že tam budou mluvit lidi, kteří jsme v nějakém přátelském vztahu nebo sdílíme stejné názory, tak to jako vlastně postrádá ty vlastnosti toho dokumentu, jaký by měl být. Takže já vlastně dávám každému prostor se vyjádřit i na základě toho, že se jako názorově neshodujeme a vlastně nepřipadá mi na tom jako nic divného. Mrzí vás třeba, že tam nechtěli být v tom dokumentu, že to nevyužili ten prostor? Chybí to tam? Já nevím, to možná asi spíš posoudí divák, jestli to tam chybí. Asi k tomu měli nějaký důvody a prostě nechtěli v tom figurovat. Možná právě proto, že ty vztahy mezi námi jako dobrý vlastně nebyly. Takže já nevím, já opravdu nevím, jaký ty důvody jsou a nevím, co k tomu víc říct, no. Bylo pro vás hodně odlišný svěřovat svoje myšlenky a pocity, byť prostřednictvím prostředníka, spisovatele papíru, nebo o nich mluvit na kameru? No, v návaznosti právě na ty všechny záležitosti a životní situace, které mě potkaly, tak se snažím si držet lidi od těla, jak už jsem říkala. A trvalo mi poměrně dlouhou dobu, vlastně to bylo několik měsíců, než jsem si ten štáb jako prověřila a než jsem si jako nějak dokázala připustit blíž k sobě. Takže vím, že to, já jsem jim to řekla na rovinu, že to takhle prostě mám a věřila jsem, nebo myslím, že oni doufali, že se to zlomí a že vlastně nakonec to bude pro nás všechny ten vztah bližší. To se povedlo a vlastně mě na konci až mrzelo, že už končí ta naše natáčecí jako dlouhá směna, protože každý den s nima byl opravdu jako moc příjemný a musím říct, že to byli lidi, který mám moc ráda dneska. Věřím, že spolu budeme přátelé i v dalších letech. Petr Větrovský říkal, že vás natáčel i ve chvílích, kdy jste o tom třeba nevěděla. Vy už jste ten dokument, předpokládám, viděla.
Jo, já jsem ho viděla, ještě teda nebyl úplně finalizovaný, ještě se tam přidávalo několik záběrů jako nakonec, ale viděla jsem ho. Je v něm něco, co vás třeba překvapilo? No, musím říct, že z toho množství informací, které jsme měli, tak si myslím, že vybrali opravdu ty nejdůležitější. Čekala jsem třeba v nějakém směru, že se budou pouštět více jako, nebo že to zabere větší časovou stopáž, řekněme, v tom dokumentu, ale myslím si, že to udělali dobře. Že fakt je to jako pro mě taková hezká pomyslná tečka za tou kariéru a že tím vlastně můžu uzavřít všechny ty, nebo všechno, co patří do toho závodního a sportovního období. No. Měli jste třeba v nějaké části toho filmu, jak se tomu říká, kreativní neschody, že byste řekla, a tohle tam nechci mít, nebo a tohle mi tam chybí. Měla jste na to vliv? Já jsem jim dala úplně volnou ruku, protože jsem do toho nechtěla vstupovat. Já můžu říct dneska, že si myslím, že rozumím biatlonu, ale nerozumím jako věcem spojeným nebo věcem, které jsou propojené třeba s natáčením filmu a podobně. Takže řekla jsem jenom jediný požadavek, že bych nechtěla, aby ten film byl, já nevím, třeba přes 2 hodiny času, že si myslím, že pak už ten divák je, že mě osobně třeba už to většinou nebaví, ale záleží na tom samozřejmě, co je to za osobnost, o čem, jaký je ten příběh, který tam vidíme v tom všem, ale takže myslím si, že viděla jsem několik dokumentů, které byly třeba na 3 díly a ještě pořád jsem si říkala, tyjo, a ještě tam nebylo tohle a teď mi tam chybělo a tohle bych tam, už jsem nad tím začala přemýšlet, co vlastně bych tam ještě ráda viděla, ale jako nechtěla jsem, aby ten divák, který přijde na ten film do kina, tak aby měl stvrdlý kosti po tom dlouhém sezení nebo se začal nudit. Takže můžeme říct, že to má pěkných, svižných 98 minut, což je krásná stopáž. Není to Titanic, není to Pán prstenů. Jo, přesně. Povězte mi, že ještě zůstanu u toho biatlonu. Teďka skončilo klání v Novém Městě na Moravě. Čechům se tam moc nedařilo. Jak vy dneska vnímáte ten český biatlon, který přeci jenom s tím koncem té vaší éry, když se to tak řekne, šel zase pomalu trošku dolů? V čem je chyba? Musím říct, že čeho si na tom všem cením, tak jsou ty fanoušci, protože já jsem slyšela teď asi 2 dny zpátky statistiku ohledně návštěvnosti. Teď nejsem schopná přesně vystřihnout to číslo, kolik lidí tam přišlo, ale vím, že to bylo přes 200 000 lidí. A mě to fascinuje, protože ty fanoušci jsou naprosto jako z mýho pohledu neuvěřitelní. Vzhledem k tomu, že já jsem se nesetkala se sportem, kde by tleskali i 50. závodníkovi v pořadí. To opravdu, já jsem jako ráda, že vlastně naší generaci se podařilo vybudovat lásku k tomu sportu jako takovému a oblibu u těch lidí, protože to si myslím, že je úplně nejvíc, co se vlastně může jako generaci závodníků povést. Výsledky, samozřejmě lidi byli zvyklí na to, že my jsme vozili pomalu každý víkend nějaký cenný kovy. Zároveň jako mě napadá myšlenka nebo otázka, jestli kolik je u nás takových sportů, který dokážou na sebe takhle generačně úspěšně navazovat. To je opravdu jako, teď si vzpomenu na tenis třeba ženský, to je obdivuhodný, jakou tam máme bilanci, ale myslím si, že vzhledem k tomu, k té velikosti naší základny, která je naprosto nesrovnatelná s ostatními zeměmi, ještě s těmi biatlonovými velmocemi se to nedá naprosto srovnávat, tak si myslím, že jako vidím potenciál, nebo mám takovou naději v té nastupující generaci. Ona je tam vlastně teďka proběhla v posledních letech velká generační výměna a jsou tam závodníci, kteří byli úspěšní třeba už na tom juniorském poli nebo měli úspěchy z těch mladších jako kategorií a teď teprve sbírají zkušenosti. Takže já jsem vlastně, když si vzpomínám, jak jsem startovala na prvním světovém poháru, tak si doufám říct, že jsem byla snad jako za 90. místem někde, takže
To jako taky jsem nevyhrávala takhle přes noc a musela jsem si projít nějakým jako neúspěchem a tím, že jsem ve své podstatě se teprve ty věci učila, zvykala jsem si na velký publikum a nešlo to jako ze dne na den. No. Takže já pořád jako věřím tomu, že my tam nadějný a talentovaný lidi máme, ale prostě nejde to přes noc a je potřeba jim dát prostor k tomu, aby oni mohli získat všechny ty zkušenosti a propracovávat se postupně nahoru. No. Vy jste to i spolu komentovala na obrazovkách České televize. S jakými pocity? Právě i s přihlédnutím k tomu, že se tam zas až tolik nedařilo. Každá návštěva, kterou jsem udělala do arény v Novém Městě na Moravě, ať už to bylo minulý rok nebo ten letošní, anebo ty roky předtím, tak je to pro mě taková jako krásná vzpomínka, protože mě okamžitě naskočí všechny ty hezký momenty. I z toho důvodu jsem ráda, že můžu být součástí těch přenosů a doufám, že to i aspoň trošku obohatit. A když se podívám zpětně, tak mě třeba některý lidi vyčítali, že jsem málo kritická. Na druhou stranu, jak můžu být kritická k někomu, komu je stejně, jako bylo mně, když jsem dělala spoustu chyb a byla jsem vlastně ve stejné situaci. A já si umím představit, protože vím, co ten sport obnáší, kolik času, energie tomu každý ten závodník obětuje, že vlastně nemáte prostor vůbec na žádný osobní život. Prostě jste tam jako kdyby hodně izolovaný od té reality a od toho všeho dění. No a když si vzpomenu vlastně, co mě v tom životě nejvíc posílilo, tak to byly právě ty momenty, ne ty, ve kterých jsem stála na těch stupních a dívala jsem se na všechny možná z té nejvyšší pozice. Ale právě ty momenty, kdy jsem něco totálně zvorala, udělala jsem tam nejvíc chyb a prostě jsem byla třeba zklamaná z toho, že vlastně mi to vůbec nevyšlo. Protože právě v těch momentech si uvědomíte, co příště udělat líp. Naučí vás to prostě hrozně moc. A já si vlastně toho vážím dneska i zpětně vlastně nejvíc asi těch chyb, které jsem udělala. Protože vidím s odstupem času, že to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát. Tak doufám, že to budou mít tak i naše závodníci. A mimochodem, co se té samotné komentátorské profese týče, je to třeba něco, co vás baví a čemu se ráda budete věnovat i nadále? Baví mě to a ráda bych se určitě věnovala těm přenosům i dál. Letos jsem trošku řešila víc svoje zdraví, protože jsem musela vlastně na dvě operace. Takže jsem vynechala přenosy, které jsem měla normálně dělat, na kterých jsme byli domluveni, ale zároveň jako věřím, že ta šance tam třeba v příští sezóně bude. A upřímně, kdybych to měla porovnat, předtím jsem jako nějakou dobu dělala práci moderátorky v televizi, ale vlastně to prostředí mě... Já jsem viděla, že do toho nevidím a že tomu nerozumím a hlavně, že ty témata mi nejsou až tak blízký jako ten sport samotný. Takže tady vlastně ve studiu, ve sportu mám pocit, že jsem na správném místě, že tomu mám co dát. Protože mám pocit, že aspoň trošku teda doufám za těch 26 let v tom sportu, že do toho vidím a že tomu snad rozumím. Nemůžu se jako novinář nezeptat, protože mi to trklo do ucha. Zmínila jste dvě operace, jestli se můžu zeptat, čeho se to týkalo? Jestli to není tajemství? Měla jsem problémy vlastně s kolenem, takže jsem řešila tohle a bylo to prostě nezbytné se do toho pustit, protože už mě to limitovalo i v běžném denním fungování při chůzi, takže holce se nedalo nic dělat. Jste zmínila i ten showtime, teď jste to i rozvedla v to, že ta témata, jestli jsem tomu dobře rozuměl, kterým se Showtime věnoval, tak vám nebyla úplně blízká. To je ten důvod, proč se toho zanechala? No, když to vezmeme z pohledu těch témat, tak ne každý téma mi nebylo blízký, to jako určitě ne, ale celkově, jako mám pocit, já nejsem úplně ten typ člověka, který by se zajímal nějak, co kde kdo dělá. Já mám svoje tady priority, mám svoji rodinu a svoje přátelé. U těch to mám samozřejmě, že mě zajímá, co dělají a jak se cítí a jak se mají. Ale nejsem úplně asi z těch jako lidí, který by, já nevím, četli denně prostě, teď se neuražte, blesk. Nějaký deník. Dobře. A vlastně ten bulvár jde úplně mimo mě, takže
já jsem se musela trošku, jsem moc vděčná, že jsem tu šanci dostala. Určitě myslím si nebo doufám, že mě to naučilo i spoustě věcem, který jsem do té doby vůbec neuměla a rozvíjela jsem tam nebo pracovala jsem na sobě intenzivně. Milovala jsem ten kolektiv, protože ten byl naprosto skvělej a doteď jako je po každý ráda vidím prostě a plánuju si, kdy tam za nima zaběhnu, je pozdravit. A takže tam to bylo taky skvělý. A řekla bych, že když jsem se i na ty přenosy dívala, tak jsem si tam nepřišla, jako že se tam hodím. Jako sama sebe jsem tam viděla, že mi to přišlo takový, já nevím, zvláštní, že tam jako nepatřím. A teď vlastně, když se vidím v tom sportovním přenosu, tak tam mi to zapadá, ale už to tím tématem jako mnohem líp. Takže... Ale diváci vás měli rádi, pokud vím. Těm to docela chybí. Nebo chybilo, jo, tak že jako... odešlo. Já si myslím, že právě je těšilo, že jsem dělala spoustu přešlapů a že právě viděli tu nedokonalost, že ne všechno v životě je prostě dokonalý a jsme jenom lidi a děláme chyby. Že se s tím možná některý jakoby stotožňovali i na základě té mojí roztržitosti a toho všeho, co se mi tam občas přihodilo během toho vysílání. Takže jim za to zpětně moc děkuju a vážím si té podpory. Když ještě jednou otázkou zůstanu u vašeho angažmá před obrazovkou, tak pojďme zazpomínat i na Stardance. To byla zase trošku jiná výzva. Stardance byla skvělá výzva. Já jsem upřímně, nebo podle mě žádný člověk, který dostane pozvánku a dříve netančil závodně, tak si vůbec neumí představit, co ho čeká. To jako, já jsem zrovna říkala, že v momentu, kdy děláte sport spousty let a už víte, co vás tam čeká, už v tom jakoby nějak umíte, že jo, ten styl na lyžích, umíte jakoby aspoň částečně střílet, tak už si to jako umíte představit, co tam bude jako pokračovat. A tady v tomhle směru to teda bylo opravdu pro mě jako hodně nový, protože jako zkuste si představit nějakou závodnici, teď Eva Samková teda ta do toho vnesla trošku z mýho pohledu úplně jiný přínos než já, když jsem tančila, protože opravdu jako ty pohyby měla ladný a tančila krásně. Tak mě velmi překvapila, protože jsem nečekala takovouhle ladnost od sportovce, který dělá sport jako ona. A já musím říct, že jsem taková prkená hodně v těch pohybech, že vlastně tu ladnost vlastně jsem se musela hodně učit a ještě bych neřekla, že se mi to úplně jako povedlo, ale bylo to super. Musím říct, že i ta parta lidí, kterou jsem tam potkala, tak byla prostě jednoznačně úplně parádní a doteď jsme v kontaktu s nimi a moc jich vážím všech, že do toho šli taky a jsem ráda, že takhle obohatili tím svůj život, že jsme se tam mohli setkat. No. Jste byla tehdy trošku spojovaná s vaším tanečníkem, s panem Pragrem. Dneska, když už je to asi voda pod mostem, tak můžu se zeptat, jak to tehdy bylo? Ne. Já jako musím říct, že to jako byl příjemný vztah na bázi přátelství a je jasný, že když s někým trávíte půl roku nebo i díl v rámci těch přenosů, takže asi nebudete stát metr od sebe, když jste někde na vystoupení, nebo jako je to jeden z opravdu mých hodně blízkých lidí dodnes a vážím si ho za to, že tam se mnou všechno vydržel, prostě asi tak bych to řekla. Tančíte do dneška? Úplně tak ne, jak by se představovala, ale jako plánuju nebo doufám, že se k tomu budu moct zase třeba v rámci pozvánky na vystoupení máme pořád, akorát je nevyužíváme zatím. Takže uvidíme, třeba se ještě ta doba vrátí, že se ještě někde ty šaty obleču a půjdu se zatančit. Mezi tou knihou a filmem, který se chystá, uplynulo 6 let. Během těch 6 let se mnohé stalo. Samozřejmě musím zmínit váš rozvod s Petrem Koukalem. Jak moc velký prostor je v tom filmu věnován téhleté vaší životní etapě? Bych řekla, že ten prostor je vymezený na každý to důležitý téma jako tak přibližně asi stejnej. Řekla bych, že já jsem jako z podstaty nechtěla v tom filmu jako moc toho hodnotit. Nějak to necítím jako dobře a proto jsme dali větší prostor v tom vyjádření všem těm lidem, kteří byli kolem nás a vlastně se tak nějak s ním znali nebo s ním prožívali určitý životní období. Takže jsem ráda, že to vlastně víceméně nakonec jako vyšlo takhle, protože ty výpovědi
i všech těch lidí, kteří se na tohle téma bavili, tak bych řekla, že jsou, že toho říkají hodně, no, jako myslím do hloubky, je to pojato. Pro vás je to ještě příliš čerstvá záležitost, nebo už to máte v sobě uzavřený, zpracovaný, odplavený? Já mám povahu člověka, který zavírá dveře rychle za tím, co ho trápilo. A vlastně úplně nevidím důvod, proč bych se měla tyhle jako aktuální dny nějak, nebo každý den jakoby kazit tím, že budu se rýpat nějak v tom, co už bylo. A prostě to proběhlo, já to přijímám svoji zodpovědnost za špatné rozhodnutí nebo za to, že jsem tehdy nebyla schopná poslouchat svoji intuici. Prostě mělo to tak být. A co vám radila ta intuice? No, ta intuice mi říkala, že to není dobrý rozhodnutí a já jsem ji nechtěla slyšet, protože jsem víceméně se snažila, říkala jsem si, a teď se chová hezky a všechno je jako v pořádku a ty jsi jenom hodně hloubavá, protože znáš tu pověst, která kolem něho byla a vlastně jsem se pasovala do takové role té ochránkyně toho, že to tak není, nebo když to tak řeknu, tak jsem se snažila, nechtěla jsem to vidět, nechtěla. Teď si to uvědomuju, no, ale prostě nějak ty věci proběhly a já beru plnou zodpovědnost za to, že všechno se stalo na základě mýho rozhodnutí, takže asi jsem měla dostat lekci a jsem ráda, že jsem všechny ty lekce v tom životě vlastně nějak zvládla, zvedla se a šla dál. A byla tohle třeba ta nejtvrdší lekce, nebo tomu zas až takovou váhu ve vašem životě nepřikládáte? Myslím si, že zdaleka to nebyla nejtěžší lekce. Že jsem jako byla v daleko horších situacích v životě. Co pro vás je třeba, čeho v životě nejvíc v tomhle tom slova smyslu, já nevím, litujete, nebo co byla pro vás ta nejhorší situace? Já nelituju ničeho. Protože přesně, jak už jsem říkala, tak věřím, že věci se dějou přesně tak, jak se dít mají v ten pravý čas. A já to nechci prozradit, protože to je jedno z témat právě toho filmu, ale jako setkala jsem se tam s momenty, které jako byly blízko smrti. Mluvíme jenom obecně o nějakých zdravotních problémech, nebo třeba o té anorexii, o těch depresích? Ne. Tam to vlastně nezabíhalo až takhle do takový dálky, ale vlastně já to nemůžu říct, protože já bych to prozradila, já se toho bojím. Počkejte si na film. No, dobře, nebudu do toho rýpat. Pozveme diváky do kina, ale ještě se doptám, když dovolíte, na Petra Koukala. Jste v kontaktu? Aspoň nějakém? Ne, nejsme v kontaktu. Vím, že se hodně napsalo třeba o vašem domě, který se postavil z vašich peněz a ve kterém Petr Koukal, nevím, jestli žije ještě dneska, ale dlouho žil. Vím, že vy jste mluvila v tom smyslu, že to je dům vašich snů, který vlastně vy jste musela opustit a hovořila jste o soudech. To už je uzavřený? Není to uzavřený, bohužel. Pořád to trvá. Já si totiž v zásadě, já vím, že ten dům je ve společném mění manželů, ale proč zrovna vy jste byla ta, která odešla? To se dozvíte přesně v tom filmu. Můžete aspoň naznačit? Nemůžu. To by nebylo překvapení. Dobře. Co považujete za svůj největší úspěch? Nemyslím teďka ty medaile a ty sportovní výkony. Svoji dceru. Vaši dceru. Kolik už je? 2 roky? 3 roky? 2,5, no. Dva roky, 7 měsíců, abych byla přesná. A zvažujete, že dostaneš třeba nějakého sourozence? Zvažujete svatbu s Milošem? No, jako když to vezmu, teda první otázka byl ten sourozenec. Jak to popsat? Jsem člověk, který, když se rozhodne pro to mít nějakého svého následovníka, dítě, tak se snažím mu opravdu jako dát nejvíc ze sebe, co jsem schopná a dělat to na 100%. A vzhledem k tomu, že jsem zároveň ale i hodně kreativní a prostě neumím si bez práce představit svůj život,
Tak já si neumím představit, že bych dávala ještě, kdybych měla doma dvě děti, že bych jim byla schopná dát to maximum, takže zatím o tom neuvažuju, ale jako zároveň neříkám, že se to někdy jako do budoucna nezmění, protože to je hodně taky závislý právě na těch všech projektech a na tom, co dělám. A věřím, že pokud by se ta doba do budoucna nějak uklidnila trošičku v rámci práce, takže potom třeba a uvidím, že na to jako jsem dobře nastavená, tak potom možná vlastně proč ne. Ale jako neumím si představit, že by to bylo třeba teď za rok nebo za dva, protože malá je hodně živá a dává nám opravdu hodně zabrat. Takže jako představa toho, že tam ještě vlastně někdo další takovej malej, tak já obdivuju všechny maminky, všechny rodiče, protože měla jsem pocit, že ve vrcholovém sportu byla řehole, ale to vím, jak moc jsem se mýlila teď, když vlastně máme doma malou Izabelku, tak jako... A má nějaký sportovní vlohy třeba? Už v ní pozorujete, kam ji budete směrovat? Jako mapuju to každý den, samozřejmě se snažím jí dát prostor jak, jako k tomu sportu, i když to je pořád jako hodně omezený, protože prostě jsou jí, prostě byly jí dva roky teď nedávno a je ještě hodně malá, ale třeba na lyžích už jako několikrát jezdila, snažíme se, už dostala takovou malinkatou raketku, kde si pinkáme pěnovým míčkem, takže snažím se prostě cokoliv, co jí baví, co vidím, že jí zaujme, tak jí v tom podporovat. A zatím teda mám pocit, že nejvíc jí baví kreslit a dělat prostě různý věci. To má taky po vás v genech. Možný to je. Takže je vidět, že je hodně kreativní. No a jestli právě tou cestou sportu jednou půjde, já bych jí chtěla dát základ sportu, aby byla všestranná a hlavně svým případem, to taky do jistý míry, ale svým příkladem jí vést k tomu, aby měla ten sport jako celoživotního kamaráda, aby sportovala pro zdraví a pro ten životní balanc. To si myslím, že je to hlavní, co bych jí chtěla předat. A druhá část té otázky byla svatba? Uvidíme, jestli se přítel k něčemu časem posune. Vy byste chtěla? Tím, že už to mám jednou za sebou, tak jako úplně na tom se přiznám nelpím. A uvidíme, co život přinese, no, do budoucna. Jako pokud by se to nestalo vůbec, tak se určitě zloubit nebudu a jsem s tím úplně v pohodě. Pokud by se stalo, že se to jednou jako dojdeme k tomu závěru, že bychom to chtěli udělat, tak to bude v pohodě, ale určitě to není nic, na co bych jako spěchala nebo si řekla, že spolu nemůžeme žít jako bez toho, aniž bychom byli svoji. To už z mýho pohledu je větší závazek, to, že spolu máme dceru. Váš život teď zaměstnává dění okolo premiéry toho chystaného snímku. Znova připomenu, 7. března míří do kin. A co bude dál? Jaké máte plány, ambice, nesplněné sny? Plánů mám moc. Pořád, neustále mě nějaký napadají. A teď teda musím říct, že jsem se pustila pár měsíců zpátky do tvorby sochy v životní velikosti, takže já ji teďka dokončuju, už je vlastně několik dní ve výrobě, ještě na ní budu muset dodělat nějaké komponenty, které tam jsou součástí. Co je objektem té sochy? No, vlastně ve spojitosti právě s tím mým nadačním fondem Gabi, ve kterém pomáháme lidem s poruchami příjmu potravy, tak jsem vytvořila sochu, která má název Sebeláska a je to vlastně socha ženy, která drží v dlaních svoje srdce a to srdce je, ono zní to trochu jako morbidně, nebo je to možná pro někoho takový hodně dramatický, ale ta moje vize je taková, že to srdce je v podstatě vykvetlý nebo obkvetlý květinami, omlouvám se, jsem vyčerpaná trochu, ale má to symbolizovat právě tu radost, kterou ta daná žena našla v životě a tu sebelásku, kterou do té doby vlastně neměla, protože když se podívám na jednotlivé případy těch lidí, který máme v nadačním fondu, tak mi připadá, že ta sebeláska, která tam vlastně není u nich v jejich případech, takže je naprosto spojuje všechny. Takže i proto mě napadl tenhle námět, který bych chtěla, nebo který doufám, že z toho vyzní a že se bude lidem líbit a že se vydraží, protože výsledek nebo výtěžek z té dražby potom půjde právě na pomoc lidem s poruchami příjmu potravy. No a mezi tím už mám vymyšlenou další sochu, ještě větší právě. Chtěla bych
chtěla bych udělat sochu takového obrovského anděla. Nebo spíš ta socha bude v životní velikosti, ale rozpětí těch křídel je poměrně velký, tak doufám, že se to povede. No, tak to jsem zvědavý a hlavně, ať se to vydraží za co nejvyšší částku. Děkuju. Kamino, já vám děkuju vám za to, že jste přišla k nám do studia a za tuhle obsáhlou pozvánku na film, kterýmu budu doufat, že se bude dařit. A jsem teda zvědavý na ty odpovědi, na které jsem se nedočkal tady, že se dozvím v tom filmu. Ale děkuju šel jste moc. Na to dobře. Děkuju taky za pozvání. Děkuju a já jenom připomenu našim divákům, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete na webu blesk.cz nebo v tištěném vydání deníku Blesk.